Ahoj, já jsem Radek Teichmann ze společnosti Mora Systems. A Mora Systems věříme v pokrok skrze spolupráci. V to, že nějaké velké inovace vznikají díky menším zlepšením. A proto na sobě neustále pracujeme, investujeme spoustu času do našeho vzdělávání a do rozvoje našich schopností a dovedností. V Mora Systems se věnujeme vývoji softwaru na zakázku, spolupracujeme s našimi dlouhodobými zákazníky, jako je například eBay, pro který vyvíjíme marketingový nástroj, nebo společnosti Diebold Nixdorf a Avi, pro které děláme platební řešení. Zároveň jsme se v letošním roce stali jako první v České republice Atlassian platinovými partnery. Na jejich platformami nejenom konzultujeme a vyvíjíme, ale zároveň také děláme naše produkty. Jedním z nich je například Amethyst pro efektivní projektové řízení v Atlassian Jira. Pokud se chcete o nás dozvědět něco více, můžete nás navštívit v našich kancelářích v Hradci Králové, Brně, Praze nebo Bratislavě. Nebo se mrkněte na náš blog search.najavu.cz, kde publikujeme nejenom technické články, ale také články ze života Mora Systems. Osobně se můžeme vidět na Barcampu v Hradci Králové nebo na JOpen Space, kde se s vámi chci podělit o naše zkušenosti se vzděláváním a budováním databáze znalostí. Už se těším, až porovnáme naše výsledky s těmi vašimi.